Tomáš Klus, mladý zpěvák a student Pražské DAMU, vystoupil v chebském produkčním centru Kamená. Spolu s doprovodným kytaristou nadzdvihli přítomné dámy a slečny ze sedadel a roztančili je. Odměnou za odvedený výkon byl mohutný aplaus a po následné nekončící autogramiádě jsme mu položili pár otázek. Původně jste odešel do Prahy jako sportovec, ale nakonec je z vás muzikant a herec. Jak se to přihodí? Stane se to tím, že mladistvá duše chlapce osamotní, osamostatní se, zůstane sama a hledá únik právě jako někde jinde než u toho sportu, protože ten sportovní svět je tak trošku jako zaměřený jenom na jednu věc a najednou jsem zjistil, že si nemám s kým moc popovídat o věcech, které mě v tu dobu začaly zajímat, jako divadlo, protože jsem se najednou dostal u nás v Třince, není stálá scéna a najednou jsem měl prostě spoustu scén okolo sebe. Takže jsem začal chodit do divadla, začalo mě to hrozně zajímat, ale kluky na tréninku zajímalo spíš to, jestli jsem včera si dal osobák nebo ne a podobně, což jako nechci to nějak odsuzovat, ale jenom, že to bylo nějaký jako vnější. Že to šlo, nevím, nějaký nutkání, který mě prostě táhlo někam jinam. No. To zní jako hrozná fráze, ale prostě tak nějak to bylo. No. Zbývá ještě čas na sportování? No spíš jenom hodně rekreačně. Že když si chci odpočinout od toho chumu okolo mě, tak jdu si zaplavat nebo zaběhat. A začal jsem hrát squash hodně s kamarádem. A co vaše herecká kariéra? No tak já jsem na DAMU, takže teďkom si začínám trošku objímat s divadlem. Ačkoliv je to takový hodně rozpačitý zatím, poněvadž je těžký to skloubit s tou hudbou, která teďkom přišla, ale rozhodně se nechci vzdát ani jednoho, protože zase je to, myslím, že ty oba světy jsou natolik bohatý, že toho člověka můžou hrozně někam posunout. A já to mám takhle u divadla, kdy poznávám sebe sama v nejrůznějších chvílích, které normálně člověk nepozná. A tím pádem si odpočinu od sebe sama tady na jevišti, když jsem sám za sebe, nebo teda občas za Jirku. a mám se dost leckdy a to divadlo mi pomůže od toho, abych se neštval. Koncertujete často sám nebo s doprovodem. Loni na podzim jste ale odjel turné s kapelou Šinasky. V čem byl největší rozdíl, kromě počtu lidí pod pódiem? No já jsem z toho měl strach hrozný, protože Šinasky je prostě gigant obrovský. A věděl jsem, že mají spoustu fanoušků, kteří přijdou na Činasky. Ale prostě fanoušci Činasky jsou jedna velká činasková rodina. A myslím si, že nebo podle jejich slov, taky mě adoptovali a bylo to strašně příjemné. A s tím, že vlastně teďkom jsem tady viděl i několik známých tváří právě z koncertu Činasky a jsem za to rád, že ten rozdíl je akorát v tom, že na Činasky přišlo x tisíc lidí a tady jich bylo přes stovku, což je krásný. Jaká byla vaše spolupráce s paní Hegerovou a Anetou Langerovou? No jasně, tak ono, tím se tvoří člověk a jeho pohled na svět, tím, že se obohacuje dalšími lidmi okolo sebe. Já si myslím, že třeba zrovna na ty lidi, který jsem potkal já, se kterými jsem měl tu čest pracovat, tak jsem měl hrozný štěstí. Protože nejdřív to byla, že paní Hegerová z Činasky, což jsou prostě obrovský lidi, kor paní Hegerová, to bylo neuvěřitelné, když člověk ještě hraje v Národním divadle, takže to bylo krásný, myslím, tím, že jsem dostal příležitost a pak ta spolupráce s Anet je pro mě, doufám teda v plenkách zatím a že se to bude rozvíjet, protože mě hrozně baví, ne? A inspiruje a jsem rád za to, že jsem ji mohl poznat. Většina recenzí na vaše album je kladná, co připravujete pro letošek? Takže v muzice chystám nový CDčko, s podtitulem Folk is not děda, poněvadž jelikož vím, kde jsou moje kořeny a chci se k ním hrdě přihlásit. A dál budu točit pár filmů, zase z tradičně menší role, já se nikam neženu. A to je zatím myslím všechno. No a pojedeme vlastně turné, plánujeme k tomu novému CDčku a festivaly v létě, to bude krásné. Já sice nebudu mít žádný prázdniny, jsem slíbil, že pojedeme k moři, ale nepojedeme. Ale pojedeme na nejrůznější krásný festival, takže se mám na co těšit. No.